Takže čau lidi, vítejte u nového videa na našem kanále. Máme tady další prozkoumávačku, tady s naší klasickou skupinkou. Čau. Sakara smore. A ty natáčíš moje strop? Natáčím strop, vole. Nejsem rozsucha, ne? No, dobrý. To je úplně v pohodě. No, můžem dál. Dneska se tady podíváme na takový opuštěný sídliště, to vypadá. Takový Chánov, no, v doksech. Takový chánovský. Měly to být opuštěný ruský kasárny. Takže uvidíme, co tam všechno najdeme. Jdeme na to. Jak co jste na to ready? Pocity? Kámo, hej, dáme si tam langoš. To jsou paneláky, vole. Kámo, ale do p***, ta baterka nejde vyndat. Tady mu to nejde, čum. Hele, koukej baterka, hele. No, tak to jsem měla v tom tunelu, vole. Víš, to nemáš. Baterka do baterky. Já jsem vždycky zmáčkala takhle úplně. Sindě, co ty děláš? No to nejde, konec. Konec, sem jdeš, čus. QR kód. Aha. To ti křupo prostě. Kamo, ale. Ukaž, mi to, pojď mi to. Kamo, nehráme do toho tyma tvýma rukama, vole. Schovej si je do kapes, vole. Tak hele, máme hodinu 50 záznam, s tím, že 50 minut budeme držet baterku, ty vole. Můžeš se vyfotit do datáru, vole. To není placená spolupráce. Ty jsi byl jediný, který měl problémy s baterkou, vole. No. A řešili jsme ji za pochodu. Já ji vyhodím. Ukaž, já to Ty vole, to jsou mi materiály, ty vole. Hele, víte co, koukejte, hele, diváci, já vám něco ukážu, jo. Já vám ukážu, jak se to opravuje. Aha. Tak máme záložní teda, to se strčím. You serious? Samozřejmě, že potom to vezmeme a vyhodíme, jo. Vyřešeno. To je jasný. Takže jsi bez baterky, dík. Není záč. Lukáši, No? ty máš opatření, ty vole. Ty vole. Okej, tak tady prázdný lidi. Na to, to se posvět. Jo, aha. Tady měli ty koupelny. Brát díra. Kdo tam skočí je frajer. No jasně. Ahoj. Bacha na nohy. Mě si to hápe. Asi je nahoru. Asi jo, no. Ale asi to vypadá jako bytovka. Co tak o tom vím, co jsem jako četl něco málo, tak na konci 30. let tady měli být Němci. S tím, že potom to měli mít právě Rusáci jako kasárny. Co jsem tak jako něco málo o tom viděl. Jo, my jsme právě, že o tom zjišťovali něco. A právě, že tady se měly nacházet takový ty divný entity, který tady strašili ty Němce. A kámo, vyrubali tady normálně komíny, ty vole, a ty byly železný, víš co? No jasně. To bylo prostě psa. Tak tady taky jako poblíž bydlí lidi normálně. To není jako takový, že by tady bylo tohleto a nic jiného v okolí. Tady poblíž bydlí normálně lidi. Tyhle, tak asi už 4. patr nebo kolikátý, ty jo. Pičo, ale tady je to prohnilý. To je vždycky to nejhorší. To je docela jo, ty vole. Jak různý malůvky, to jsou taky hieroglyfy tady, ty vole. A podle toho obličení bych tady typil, že tady fakt někdo možná jako mohl být, jako. Někdo tady možná je, ty vole. A tady je polepený ruskýma novinama. Co ti je? Jsou ukrajinský nebo ruský, já to nepoznám. To jsou ukrajinský asi. Ty krásu. Spust za to. Jsem spustila nějaký tam. Teď nějaký alarm začal řvát. Přijedou sem pro nás. Oj, tam jsou nějaký mouchy. Tak už venka půjdu volat pro... Jo, to voda. Všude protéká voda. Měl to, veď, jako. No. Ne, kámo. Co? Tam je dole? Ty to neslyšíš. No tak, kdyby tam někdo chodil. Nejdřív jako ty kapky a pak by někdo udělal tohle. Jo, yes. Jako šoupalo. Pojď sem? Jako zase, kdo by tady byl, veď, je tady zima. Chcete tam jít teďka? No jo. Podíváme se tam a uvidíme, jestli tam někdo je. Tak jo. I teď tady jsme se rozdělili trochu.
Takže jde objednout na patro. OK. Ty vole. Tankový nárazník a vyšitý, vole. No toho teda. Co je, vole? Ten tak. To je žád bordel, vole. Ale klasicky to se přestává svítit baterka, vole. To bych musel svítit asi telefonu už. To je fakt m***ka, ty vole. Škoda, že tady nejsou vypínače, abych si rozsvítil do píče. To by se hodilo, neříkám nic. Tady je nějak most z záchodu, ne? To měl celý byt jenom ze záchodu a z koupelny. Hej, bacha na hřebíka, to jsme šlapli taková ve škole. To nevadí. Ty tam stojíš jak Pennywise, ty vole. Hej, máte korunu, já dám korunu. Nemáte Přestaň. Ale ty už tady byl? Jo. Cože? No. Jsi to jako dělal, vole, že tady máš náhradní díly? Sedačko? No, máš sedačku. Ty vole. Tapecírum, co je? Hezky. Hej, někdo Tady si tady si složíš auto normálně prostě. Máma, vole, plasty, vole. Dobrý den! Co děší kontrola? Jsem tady! Tam je skříň. Ty p***o! Tady je skříň! Ale tady bydle. Ty vole, tady je skříň! Co? Skříň tady je. Skříň, kámo! Jak už bych si s tím počal. Já už to jdu vyfotil. Ty vole. Zase chodba, kde byl. To je kola. A jo? Kolo normálně, ty jo. Berem, ne? Bicykl? Berem, ne, ty jo, hele. Bicykl? Ty kráso. To je, vole, těžký gangster. Tak asi jsme byli vstup na střechu. Ok, tak tady to potřebuji natočit. No, tak já to natočím. Na to telefonu. Aha. Tak jak jsi tam byl? Mě to nebyla čitva, ale ta Batmanská. To je tvoje? Jaká Batmanská, vole? Vole, zoomuje, to zoomujete. A ty potřebuješ jako obězat tu kameru, ale. Na střeše jsme slyšeli nějaký nepříjemný křik. Bohužel se to nebylo to zachytit. Nedá se nic. Udělali jsme pár krásných fotek. My už pomalu jdeme dolů, takže u auta se ohlásíme a ukončíme dnešní průzkum. Ale tady ten prales, Ten je docela hustý, jako to si budeme, ale jako je to tady fakt jako pěkný. ten křik, jak jsme slyšeli. To mě sere, tyjo, že nemám zachycený, no. Je škoda, to bylo fakt jako docela creepy. Dík moc. Hej, čum, teď si vím, že jsi malá holka, jsi doma sama, koukneš z okna, z těch paneláků někoho vidíš stát v tom okně, jak prostě na tebe jen takhle kouká. To bych se posral, kámo. Někdy bych udělal to, že bych se měl klidně i ve dne, tyjo, se to podívat. Aby to ta kamera líp zabrala přece jenom, že jo. Takhle toho moc vidět není. Takže kdyby byl zájem o to, že bychom se sem podívali třeba i ve dne, tak komentáře, lajky, jasný. Co kluci? Jeli byste sem třeba i někdy ve dne se podívat? Jo. Jako aby to ta kamera líp zabrala přece jenom. Jak tady jsou prostě ten prales, tak je v té noci to zabere hovno, že jo. Nacházíme se na závěru tady té prozkoumávačky, doufám, že se vám líbila, podělte se o vaše pocity. Je to opravdu hustý, To jsem já vole. Jo, to skvělý místo. Co ty Niky za kamerou, jak se to líbilo? Knedlové přes helo. Bylo to fajn. Takže líbilo. Dejte langoš. Dejte like a langoš. Jestli byl zájem o video, jak si tady ve dne, tak samozřejmě like, komentář, dejte to najevo. A těšíme se do dalšího videa. Přiletíme vrtulníkem. Nazdar, kromím. Čau.